Dobré, bylo 10? Bylo 5? Počkej, počkej. Do toho samého určitě, protože... No, podívej se tam. Co, byla to 20? Dvacítka. To tam... Haló. No, střelíme? Střelíme někomu. Počkej, ale ček. Jeden. No. Ten bude křivě. Kolik jsi to vzal? Jeden. A tamhle se čuraj, tak pozor, ať netrefíš. Do lesa. Ty brďo, do lesa. Ty jsi zabil veber. Počkejte. Jo. Tak jo, tak pojď. Přesně od toho samého místa, jo? Bacha na veber. Ty brďo, tak to bylo ve...